Vítám vás u nového videjka, kde budeme testovat všechny GG Booster, všechny příchutě GG Booster, které se aktuálně dají koupit, je jich celkově 7, nebudu vám je vyjmenovávat, protože bychom tady byli týden, takže vítejte u nového videjka, dejte like, odběr a jdeme si je všechny otestovat. A základem toho je otestovat jejich hlavní konkurenty, jo? Což máme monstříky a Red Bullíky, takže jdeme na to. Tak jo, jdeme teď v rychlosti ochutnat ty nekvalitní, o ty nám moc nejde v tomhle videu, jde nám hlavně ochutnat všechny GG Boostery, aby jsme teď měli v první ruky ty nejoblíbenější energiťáky, které se prodávají, tak aby jsme měli konkurenceschopný, aby jsme viděli, jak to zrovna chutná, jo. Dáme si rychlej do Red Bulla, do Pink. Udělali jsme největší barbarství, jo, takže nalili jsme se do GG skleničky. Je to chemický dojezd, je to sice bez cukru, vlastně moje varianta, tady hodně chvátám, nemám žádný kafe, tak si tohle koupím, ale je to pěkný smysl tohle, takže dáváme to někam doprostřed. Jdeme, aby jsme si trošičku spravili chuť, tak dáme v rychlosti, co dáme tady, základ Zero Sugar Monster Ultra, to je ten, když chceš být velký fitnessák, Jimbro, tak si koupíš tohle, vidíme tu přírodní bílou barvu, krásnou. Já nevím, tady to. Tady to jsem reálně pil asi 3krát v životě, jenom protože, když jsem začal chodit do posilovny, tak to tam všichni pili, tak jsem si to taky koupil. Ale jako nechutná mi to, dávám to za Red Bull a The Pink. Tak jo, hele, teď jsme si dali rychlýho monstříka, takže teď si dáme rychlýho zase Red Bulla, 0 kalorií. Myslel jsem si, že tady mám klasickýho, bohužel klasickýho tady nemám, ale tady ten skutná skoro jako klasický, ne, doufám teda. Takže dáme ho taky tady do tier listu, musí tady být. Jo, tady to je takový ten klasická barva energiťáku, takovýhle chcanky. Takže všichni víme, jak chutná Red Bull, no, takže dávám ho, Zero mi nechutná, dávám ho semka. Takže teď jdeme na poslední, aby jsme věděli, aby jsme měli aktuálně chutě od Monstra, takže jdeme si dát monstříka. Tak jo, už jsem švihavej, tak nevadí, takže jak vypadá ten monstřík, moc ho tam nalévat nebudem, takže klasická barva Red Bullu, energiťáku, tankový. Nevím, jako vlastně Monster tady mi asi chutná nejhůř, jo, takže teď tímhle videem skončíme spolupráce s Red Bullem a s Monsterem, už mi nikdy nedají spolupráci, ale kvůli tomu tady nejsme. Jsme tady kvůli něčemu, co je výjimečné na českém internetu, což jsou tyto GG Boostery. Tyhle drinky piju poměrně tak třeba 1 až 4 do týdne. Nejvíc se mi líbí ten branding, že oni ví, jakoby, obecně se mi to prostě jako líbí, že si s tím dají záležet a že v uvozovkách vlastně nevíš, jakou to má mít příchuť, že T-Frost, co bys si pod tím představil? T-Frost. To má být ledový čaj, co jsem teda slyšel v podcastu, jo, jestli to je pravda, nevím. Takže je to tak, ale líbí se mi ty easter eggy, což jedna věc je, že tady máte tu nálepku, kterou si můžete sendat a můžete ji normálně používat. Jo, šup, je to. A pak je tady ještě jeden easter egg na téhle flašce. Víš, jak je to, ty jsi vůbec fanda, ty vůbec nevíš, co to. Tady, toho Boostermana, tak pod tím, to je taky nálepka. To strhneš a je tam bender. A je to na každý tejn, na každé lahvičce. Tady taky bender. Hustý, ne? Jako je to, že to na každé krabičce, takže na každé krabičce máš jako nálepku a plus máš tady takovýhle easter egg a můžeš se tam podívat. Já jsem ho trošičku strhnul, takže bender je trošičku pomlácený, ale jako líbí se mi to. Ne, je to originální. Líbí se mi ty lahvičky, že to mají domyšlený a tak celý. Já ho piju, když jsem hodně unavený, protože mi to vždycky nastřelí. A piju ho, že si ještě třeba do něj dám třeba kreatin. A to je úplná jako bomba, jo? To úplně pak řídím jak jas a nejsem zastavitelný. Takže proto tady máme tyhle ty balíčky, protože já si převážně kupuju lamapeky, což je prostě balíček, kde vám dají tady ty vzorečky a dostanete k tomu flaštičku. Takže proto to já beru. Flaštiček jsem měl 2 nebo 3, ale tenkrát se ještě nedávali dát do myčky a já jsem je tam párkrát dal, no. Takže flaštička udělala
takový banánek. Takže to. No dobrý, přestáváme to okecávat a jdeme to ochutnat, jo. Začneme T-Frostem, protože to je vlastně, ten je teďkom novej, ten mám teďkom úplně čerstvej, ten jsem vlastně chtěl, já vždycky je nějaká nová příchuť, tak si ji koupím celý balíček, protože to většinou vypiju. Dáme si jenom malinko, aby jsme dneska usnuli. Sice dneska natáčíme to sobotu jak Leško, takže Vojta se těší, budeme koukat. To nikdy nestalo, že by to dělalo hrudky. Úplně vždycky to je krásně čistý a to se mi moc líbí, jako ta flaška je zamatlaná teda už, ale to vám nevadí. Tohle chutná jako ledový čaj, což podle podcastu, který jsem poslouchal, tak by to mělo chutnat jako ledový čaj. A já mám ledový čaj moc rád, takže T-Frost to asi budu kupovat asi nejvíc. No. Takže za mě je to aktuálně nejlepší GG Booster, ale je škoda, že tím začínáme vlastně. Proč tím zase začínáme, Vojtěchu? Proč mi to neřekl? Třeba bude nějaký lepší. Třeba jsem si ty ostatní příchutě nezapamatoval, jak chutnají, takže jdeme na ně. Tak jo, jdeme ochutnat Mystic Venom. Příběh o tomhle je bohužel, je se mnou už asi rok a půl a má se spotřebovat do 2 měsíců od otevření. Bohužel jsem to trošičku nestihl, ale furt se z toho dalo hezky namíchat normální ale tady ta část je trošičku, ta flaška je dark, takže je to normálně taková tmavě červená barvička a jdeme to ochutnat. Tohle jsou takový cherry rajčátka, cherry třešně, takový třešňový. Je to sladší než ten Toxic Waste, než ten T-Frost, ale ten T-Frost mi chutná furt víc. Tady porovnáme tady s The Pink. Jakoby za mě je tohle jako mnohem lepší. Nevím, proč jsem ho uklidil a T-Frost je samozřejmě, T-Frost je první a Venom je druhý. A teďkom jdeme vlastně na tuhle je myslím, že první příchuť, kterou vydali, Liquid Fire. Jedna z prvních příchutí, takže jdeme ji ochutnat. Jdeme si dát Liquid Fire. První GG Booster, první příchuť GG Booster, která byla. Jakoby nějaká ta historie, takže historie GG Booster, takže to je takový, já to nevím, negooglil jsem to, ale co já jakoby vím, je, že už o to snad 2 roky to dělali. 2 roky se o tom snažili, že jim to vždycky stvrdlo, že to bylo prostě komplikovaná ta příprava a že se jim to nakonec prostě povedlo. A myslím si, že se jim to povedlo velice dobře, takže to je celá historie, co já vím. Takže napište do komentářů, jestli víte. Jo? Je to takový žlutoučký, taková fantička, takový jako fresh. Liquid Fire. Takže jdem to. A tohle je prostě pomerančová limonádka. Reálně pomerančová limonádka a myslím si, že tohle by bylo mega dobrý s tím SodaStreamem. A o SodaStreamu si povíme příště. Příště, za chvilku. Na kameraman, ochutnej. Je to lepší než Fanta nebo Orange? To nevím. To zase je to z prášku, takže jakoby není to ta plná chemická chuť jako Fanta. No jako na mě je to dost chemický to také. Jako je to dobrý, ale na mě je moc chemický. Neví. Ale důležitě říct, že ty to primárně jako nepiješ takový. Jo, ne, jakoby jo, tak jako vlastně tady to, jako chutná mi to víc než jako jakýkoliv jako energiťák, jakoby. Že tady to jako, ne že na chuť, je ve slova smyslu, že to piju na chuť, to ne, dávám si to vždycky, jakoby když potřebuju jako nabůstit, ale zároveň si to dávám, že mi to jako i chutná, že si to dám radši, než jako, kdyby mi to nechutnalo, tak si dám radši Red Bulla. Asi tak. Okay. Takže mi to chutná, zároveň to má ty super účinky a ten T-Frost je jakoby, tady to je takový, je asi pravda, že je to oproti tomu T-Frostu, ten T-Frost je takový hodně jako lehkej a ten chemický, nebo tu chemickou část to vlastně skoro nemá, že tady to má vlastně tu chemickou část jako víc, ale furt to není, ochutnej si teďkom tady, když to máš to, ochutnej tohle. Já to jsem dneska ráno. No, tak to má úplně jiný chemický dojezd. Ale já toho jsem taky zvyklý už. Je to jako rád chutná. Já vím, tak jako mi to taky chutná, ale furt bych jsem si dal radši tohle. To je taková jako limonádka tohle, takový prostě. Mně se na tom asi líbí to, že je to zdravější, ve slova smyslu, že než ten Red Bull a že si to jako
Já jsem to jel jako hodně slabý, jo, jsem to dal, takže to není ta síla. A furt za mě to chutná víc než tady Red Bull Pink, ale je pravda, že to není jako takhle. Že to není jakoby takhle vyloženě, ale že to jakoby takhle, že ten Liquid Fire není úplně ten nejlepší, nejchutnější, že ten T-Frost to převažuje úplně jako za mě, jako že ten je úplně nejlepší zatím. No je to bez cukru, bez umělých barviv a bez umělých aromat. A je to doplněk stravy v prášku se sladidly a vitamíny bez konzervantů. Není vhodný pro děti a těhotné ženy. Je v tom vitamin B1, B2, B3, B5, B6, B9, B12. Oproti tady mistru Mastlovi, který má 237 mg na 237 kilokalorií na půl litru. To je trošku jiný mazlík, ne? Jdeme na Fresh Thunder, to si taky myslím, že byla pak jedna z těch dalších příchutí. Takže jdeme. Kameraman, jo, my chceme spolupráci se Swagliftem. Komentujeme správně. Nejlepší, KFC, zdraví. Vyhrát může každej, ale život máš jenom jeden. Jsem dělal jak Magdrý, jo. Tak jo, máme tady Fresh Thunder, takhle si to dáme. A je asi, já bych třeba ocenil, my tady pijeme v kanceláři Fitlimči, takže já bych docela ocenil, kdyby už to bylo rovnou míchlý, klidně. Takže Fresh Thunder, budeme se trošičku tomu věnovat a pak si povíme o tom, co jsem mluvil teďkom. Takže Fresh Thunder je to taky takový žlutoučký, až je to skoro čirý, protože jsem tam toho dal strašně málo, takže je to. A tohle je takový zázvorový, až jako sladkohořký. A je to jako zajímavá chuť, jako zajímavý. Já jsem ho jeden čas tady ten Fresh Thunder, to nepamatuju. Fresh Thunder jsem jeden čas opil hodně, protože jsem měl rád ten zázvor. A ten má mouchu. Spavnula. Takže a vlastně mi to asi chutná víc než... Je to jiný a já mám vlastně rád jiný příchutě a dal bych to tady za Venoma. Je to jiný, nám ochutnej. To je silný, jak jsme. Ale jakože to je upřímně jako fakt jako dobrý. No. Prostě, takže citronový nebo limetkový. Já jsem řekl zázvor, že tam cítím. No to taky. Yeah, sure. A právě proto bych ocenil, kdyby to bylo rovnou míchlý tady do toho. Protože to bych ocenil asi nejvíc. To by prostě, já to mám rád, přijdu, jdu do kanclu. Tady to si třeba, když řídím, tak si to dávám do litrový lahve, protože ty litrový lahve mám moc rád. Ale jako ocenil bych to, kdybych prostě jenom na akci, cvaknem a jdem. No je to pravda, že jako mi nemusíš to řešit, jako máš to hned, takže bych to ocenil, takže nápad, a oni už o tom mluvili, si myslím, v nějakým podcastu. Takže Liquid Fire máme na... Přemýšlím o tom, že bych ho dal klidně před ten Venom. Takže tak no, dáváme to takhle to dáváme. Je to dobrota. Takže je tady další příchuť, je Enemy's Blood. Kdo ví, jaký to je oficiální příchuť, ale jdeme ji ochutnat. Dobrotka. Hele jo, dal jsem to hodně málo teda. 4 roky je GG Booster teďkom. A kde to je? Kde je ta fotka? Ukaž mi tu fotku, tamhle je někde ta fotka. Přijde vám, jakoby ta kartička jejich vám přijde v tomhle, to se mi jako líbí. Tady jakože máš takovej jakoby voskovej ten. Já jsem si napsal o kartičku, ať mi ji podepíše Pavlis, takže mám kartičku podepsanou od Pavlise, takže krásný, takže to tady vystavíme. V nějakém herním videjku jste to viděli a teďkom právě tady je GG Booster slaví 4. narozeniny, všechno nejlepší, takže a myslím si, že to má jako dobrý. Na to, že ještě tam pak chodí další ty brožurky a já bych třeba už jako nepotřeboval upřímně, kolik peněz jsem tam nechal, tak už bych tam mohl napsat, že už všechny brožurky mám a že je v úvozovkách rovnou vyhazuju, ale zároveň tam píšou o novinkách a myslím si, že je to dobrý, jakože to mají připravený velice hezky. Takže tohle taky tady můžeme nechat. Dáme to za Ironmana. No, tak namícháme si to znova. Tady to mi zatím přijde, že má asi největší chemickou tečku. Asi mi to chutná zatím nejmíň. Paradoxně tady to asi nejslabší za mě, za Vojty to, takže to dáváme tady že to předělujeme k Red Bullu, k The Pingu. A v Americe, jo, tam měli ten The Pink ještě modrej, ten borůvkovej. A už je v Česku? Je, ale jakože on je s cukrem. Jakoby. Aha, no v Americe je bez cukru. Takže proto. Takže tak, dopij to, jak ti to chutná. Dobrý? Dobrý. Dík. A jdeme na poslední 2 příchutě.
Máme tady Toxic Waste a Mana Potion. Co si dáme? Jo, jdeme na to. Zajímavá barvička. A ten T-Frost jako... To mě potěšilo ta příchuť moc teda. Takže, Mana Potion. Taková vodička. Trefili jsme odstín. Tohle je nějaká borůvka. Tohle asi nejslabší. Jak zónka, kámo, Laguna. Jo, no. Takže, přesně, takže Lagunu, takže tady Mana Potion nás moc nepotěšil. Ale to je náš osobní názor, jo. Takže máme tady poslední, což je Toxic Waste. Jo, Toxic Waste, to jsem přesně čekal, to má takovouhletu. Tohle je Toxic Waste, taková zelenkavá, ještě kdyby to byla plná příchuť, tak je to úplně zelený. A jdeme ji ochutnat prostě. Je hustý, že všechny ty, jako upřímně, občas nějaký Red Bully bych bez sebe nerozeznal. A že tady vlastně, ne že bych řekl, že bych je tak je přepitej, že bych věděl, že je to, jakoby tohle se jmenuje přesně Toxic Waste. To bys nevěděl, ale poznal bych, že kdybyste mi dali dva vedle sebe, tak bych poznal, že jsou jiný. Protože občas u Red Bullu nebo u Monstru si dáte dvě příchutě a jsou úplně stejný. Nebo jakoby nepoznáte ten velký rozdíl. To se mi líbí, že máte 7 příchutí a všechny poznáte, že jsou jakoby jiný něčím. Takže vlastně už máme vítěze. T-Frost. Prostě T-Frost je nejlepší. Pak máme T-Frost a Fresh Thunder. Hele, pak bych dal Venoma, pak bych dal Liquid Fire a pak jsou teda tady ty tři, který... Občas máte prostě chuť na takovou tu více chemickou věc. Kdyby byl na výběr mezi T-Frostem a Red Bullem, tady vždycky zvolím, tady bych vždycky zvolil ten GG Booster. Tady bych jakoby se rozmýšlel, ale zároveň vím, že tohle mě nastřelí, takže bych vždycky zvolil jakoby ten GG Booster. A snažím se volit GG Booster, protože vlastně já jsem dostal nějaký Red Bully, tak ty jsem tady v kanceláři měl a vlastně tohle jsou ty co tady už jsou 5 měsíců, jo, takže za tu dobu jsem vypil víc GG Boosteru než všech jiných energiťáků. A když jedu někam na cestu, tak si vemu tady ten pytlíček a jedu s tímhle a neberu si energiťák. Ale ano, když jsou 3 ráno, jedeš někam, nemáš jako nic, tak si na té benzínce prostě ten Red Bull koupíš, protože prostě radši si dáš Red Bull, než abys umřel. Ale snažím se to vždycky mít nějaký při sobě. Teď jsem koukal, že mají ten nějaký speciální kit, ten bohužel nemám a zároveň já jsem tak zapomnětlivý, že občas, že bych to taky zapomněl, takže asi tak, jo. Tak jo, tohle byl největší tier list. Vyhrává to T-Frost, to je tenhle, doufám, je to tenhle. T-Frost je za mě top strop a co jsem ještě chtěl teda říct nakonec, že nejlepší varianta je, lepší varianta, když si chcete mít bublinkový, tak si to dáte s těma bublinkama, což vám ukážem záběr teďkom, jak si to připravujeme ráno, než jdeme natáčet. Ranní přípravu GG Boosteru, jo, takže tak jsme četli, že nejlepší je sprdlivá voda s SodaStreamem, takže dáme si tam Fresh Thunder, včera úplně v klidu usli. Tak jo, máme dávku GG Boosteru a plus ještě sice GG Booster je 1 gram kofeinu, tady 1 gram kreatinu a my si dáme trošičku, aby jsme potlačili symptomy únavy, tak si dáme kreatin. Takže jo, jdeme na taste test. Dobrý, je to moc dobrý. Je to taková limonádka, krásně perlivý. A vlastně, když to chcete ochutnat, tak to nechutná úplně jinak. Takže doporučuji. GG Booster se SodaStreamem s perdivou vodou. Doporučuji. A ještě jedna varianta. Víte, jak se to dá pít? Můžete si to udělat jako teplej čaj. Jo? Jsem to viděl, že to na fantastickém podcastu, že to pili jako čaj, že to jde. Takže to je varianta, to je novinek, co? To jste nevěděli. Takže za mě vyhrává T-Frost. Je to rozhodně lepší a zdravější volba než jakýkoliv jiný energiťák. I jsme se teď dozvěděli, že to chutná líp než energiťák. Tohle je takovej jednorožec prostě v těch energiťácích, co? Jako, že ten monster mi přijde, že... Bílej monster a... No, ale bílej monster je takový prostě, to pijou všichni, protože je to prostě... Tím bro, vlastně, dáš si tohle, dáš si k tomu králíčí krev, prostě nějaký nakopávač a jdeš prostě do fitka, protože ti je 18 a prostě musíš, takže já jsem ho od té doby vlastně nikdy neměl. A většinou si teda, když jsem na benzínce, tak beru ve 3 ráno variantu tohodle. A takže asi tak. Za mě
je GG Booster rozhodně lepší volba než jakýkoliv jiný energy drink, složením i chutí. Tak jo, tohle bylo všechno, my jsme totálně nastřelení, docela nás to bavilo. Vydal jsem svoji první reakci a jenom jsem tak jako seděl jsem u počítače, chtěl jsem se na to podívat, tak jsem to natočil. Děkuju za hezký komentář a uvidíme se zase u dalšího videjka. Napište mi komentář vy, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo a uvidíme se příště. Čau, čau.